Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Venku je hezké počasí a nejlepší čas k tomu udělat si výlet nebo pořádný road trip na zajímavá místa. Dneska si ukážeme 5 silnic, na kterých se v životě musíte projet a třeba si tam udělat i nějakou hezkou fotku. Proto pojďme začít. Karakoramská dálnice. Tato dálnice vede přes Kašgaru v Číně do Abbottabadu v Pákistánu a prochází některými z nejkrásnějších horských scenérií na světě. Tato dálnice je dlouhá přes 1288 km a dosahuje výšky téměř 4720 metrů nad mořem. Díky fotce z dronu se může dokonce zdát, že má tahle dálnice v jednom místě stoupání neuvěřitelných 90 stupňů. To si poté připadáte, že jste na horské dráze. Pokud se ti líbí moje tvorba, tak budu rád, když mě podpoříš odběrem nebo členstvím v mém kanálu. Děkuji všem za podporu. Dálnice do nebe. Pokud pojedete do amerického státu Wyoming, tak můžete narazit na zajímavou část mezistátní dálnice 80. Vypadá to, jako by tato dálnice vedla až do samotného nebe. Doopravdy se jedná o optickou iluzi. Na tuhle optickou iluzi se dá narazit přesněji u dálnice odbočující na Ford Bridger, jelikož zde dálnice začíná prudce klesat. Díky tomu se vám zdá, že dálnice na druhém konci stoupá výš, než tomu doopravdy je. Pokud navíc v dáli spatříte mraky, tak se vám může zdát, že to je doopravdy cesta do nebe. Los Caracoles. Tato silnice prochází srdcem And v Chile. Tento zrádný úsek silnice Chile Road 60 byl navržen pro motoristy, kteří milují výzvy. Tento úsek se jmenuje Los Caracoles, což v překladu znamená šneci. Stoupá totiž téměř 2438 metrů po horském úbočí přes ohromujících 29 serpentín. Pokud tedy nechcete skončit špatně, tak byste měli jet jako šneci. Pokud se vydáte na tuhle silnici, tak se ujistěte, že máte hodně zkušeností, spoustu trpělivosti a také velmi dobré brzdy. Dálnice Yongwu. V Číně se nachází spoustu silnic, ale na jihu Číny je jedna, která opravdu vyčnívá. Tato silnice Yongwu vede 4,8 km přes největší čínské sladkovodní jezero Poyang. To je tak blízko vodní hladině, že máte pocit, že zde jezdíte spíše na lodi než v autě. Obvykle tato silnice je dost vysoko, aby od sebe oddělovala dvě barevné odlišné části jezera. Jakmile však voda stoupne, tak je silnice postupně zaplavená. Pokud není zcela zaplavena, tak se přes ní může na vlastní nebezpečí jezdit. Řekl bych, že je tato silnice jako dělaná pro vlastníky obojživelníků. Velluvimír a Vadukt. V Dánsku se nachází most, který je přesným opakem mostu, jelikož přes něj nejezdí auta, ale plují lodě. Tento zajímavý most byl postaven roku 2002 jako část extrémně frekventované dálnice N302. Aby nebyla zastavena ani lodní, ani automobilová doprava, byla vytvořena 610-metrová vozovka pod jezerem. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.